Tak děkuji za slovo, pěkný večer, nebo dobrou noc. No, dámy a pánové, já to zkrátím, ale neslíbím vám, že to bude 10 minut nebo 5 minut, jo? Já budu improvizovat, já jsem si tady dělal poznámky, já jsem původně myslel, že vám tady přečtu dopis, který jsme dneska dostali asi všichni do mailů od Platformy pro zdravý stavební zákon, protože jsem pochopil, že když to kritizujeme my jako opozice, tak nás pan ministr a možná vládní koalice neposlouchá. Když na to upozorní někdo neutrální, politicky neutrální, tak možná vám to otevře oči a uši. Ale já, než se k tomu dostanu, tak bych měl tady pár... Já vás pár... takhle přeruším, pane kolego, já vás poprosím o klid, vážené kolegyně a vážení kolegové, ať si můžeme poslechnout kolegu Patrika Nachera. Děkuji moc. Prosím, pokračujte. Jo, děkuju. Ale než se k tomu dostanu, tak já mám tady několik poznámek. Zaprvé bych chtěl na jedné straně poděkovat panu ministrovi, že tady poctivě vystupuje, někdy odpovídá, někdy méně. Zároveň mě ale mrzí, že vlastně tady nevystoupil žádný jiný člen vlády, nebo si to nevzpomínám, že by vystoupil k tomuhle z tomu bodu. Stejně tak, kromě nějakých popichujících poznámek jednoho koaličního poslance, tady nevystoupil vlastně jiný koaliční poslanec, než jenom někdo z pirátské strany. Takže kdybych to měl zrekapitulovat, tak vystoupili 3/4 pirátského klubu. 3/4. To si myslím, že je slušný výkon. Tolik nás nevystupovalo ani k reformě důchodu z klubu Hnutí ANO, 3/4 klubu. To je potřeba tady jako dvakrát podtrhnout. Ale, děkuju, ale ono to něco znamená. Ono to něco znamená a mě by zajímalo, kolegové, koaliční poslanci, jestli to, že promlčujete, jestli to znamená, že souhlasíte s námi a jenom to nechcete říct na mikrofon, anebo si myslíte, že ta digitalizace stavebního řízení probíhá dobře. To by bylo dobré, aby jako občané věděli. Zvlášť bych vyzval ty, kteří jsou zároveň starosty, protože ty jsou k tomu nejblíž. A jestli jsou trochu féroví a vědí, jak to u nich v obci, ve městě, případně v kraji, když se jedná o hejtmana je, tak by k tomu měli něco říct. Ale rozumím tomu, že na mikrofon se do koaličního partnera nekope, takže já to vnímám tak a překládám to i občanům, kteří se na to dívají, že mlčení koaličních partnerů znamená souhlas s opozicí. Jo, ještě jedno, jo? Mlčení koaličních poslanců znamená souhlas s opozicí, protože jinak by tady vystupovali jako jeden muž a žena, jako 3/4 poslaneckého klubu Pirátů a zastávali by se pana ministra. Pan ministr, já už jsem tady říkal, já to zkrátím, teďka tady vidím konečně pana primátora, tak on mi to potvrdí, že my jsme varovali před tím, že se to nestihne už od ledna nebo února letošního roku, opakovaně na zastupitelstvech hlavního města Prahy, kde Piráti tedy vládnou, vlastně v koalici, která kopíruje tu celostátní koalici, celostátní vládu. A my jsme tam na to upozorňovali ne jako opozice, ale i část koalice. I část koalice. A výsledek byl, že se to stihne. Výsledek byl pražských Pirátů, že mají z ministerstva pro místní rozvoj přímo od pana ministra, že se všechno stihne. Že se stihne proškolit, že se stihne manuál, že úředníci budou všechno vědět. Opakovaně to takhle bylo, já doufám, že pan primátor, protože tam byl v té samé místnosti, v tom samém sále jako já, tak potvrdí, že takhle bylo, že jsme byli ujištěni. Únor, březen, duben, květen, červen. V červenci už zastupitelstvo nezasedalo. Výsledek tady vidíte. Ta výmluva na minulost mě vadí z toho důvodu, že bych tak položil řečnickou otázku, jestli mě pan ministr poslouchá,
že co kdyby ten systém fungoval, vraceli byste se taky do té minulosti, nebo ne? No já jsem přesvědčen, že ne, protože vlastně všude tam, kde vám něco funguje, tak se pochlubíte, že jste to vytvořili od píky, od nuly vy, ale tam, kde to nefunguje, tak řeknete, protože něco v minulosti. Jo, tak se ale rozhodněte, buď jedno, nebo druhý, nemůže platit obojí. Tady vám to nefunguje, tak se vracíte do minulosti. A já tady připomenu to, co už říkali kolegové, ale opakování matka moudrosti. Vy jste změnili zákon, stavební zákon, který byl vyhlášený jako zákon roku. Vy jste zrušili ta výběrová řízení, ty soutěžní dialogy, tudíž jste převzali generální odpovědnost za ten výsledek. Když bych to měl přeložit do jazyka, abyste to pochopili, tak my jsme v zásadě vám předali nějakou výletní loď, která třeba nebyla ideální, ale plula. Vy jste z toho udělali pirátskou loď, ta se teďka potápí a vy vlastně najednou v té chvíli, když to potápí, vy jste ji předělávali, tak jste se tím chlubili. To je hnusná výletní loď, my z toho uděláme krásnou pirátskou loď. No ale v momentě, kdy se potápí, směřuje na dno, tak vy řeknete, no a za to můžete vy, protože vy jste nám předali tu výletní loď. No to takhle to nefunguje. Jednou jste změnili zákon, zrušili jste všechny, začali jste od nuly, jde to čistě za vámi. Časový pres, tady někdo řekl jako argument, časový pres nebyl, my jsme vám tady dávali srdce na dlani. Od března jsme říkali, nestihne se to, posuňte to, udělejte pilot, uděláme to v 90. Vy jste na to neslyšeli. Takže žádný časový pres tady o tom nemůže být vůbec řeči. To je teďka výmluva. Teďka vás možná, pane místopředsedo, poprosím. Ano, já tomu rozumím. Já vás poprosím, vážené poslankyně, vážení poslanci, o klid. Pokud chcete diskutovat, tak přeneste své diskuze do předsálí, nebo do akt, nebo na terasu. Ale poprosím, aby tady mohl mít kolega Patrik Nacher klid pro své vystoupení. Takže vás ještě jednou žádám velmi důrazně o klid. Jinak budu jmenovat jak v pravé, tak v levé části tohoto sálu. Pane Nachere, můžete pokračovat, prosím. Jo, já vám děkuji, pane místopředsedo Juchelko. Já bych měl v této chvíli na ministra jednu zásadní otázku a potom druhou na koaliční partnery, že ty tady ještě nehovořili. Na pana ministra, proč neposlechl tu zpětnou vazbu, jak od opozice, tak od starostů, tak od odborné veřejnosti a proč šel do toho rizika, kde vlastně vynechal tu fázi nějakého odzkoušení, nějakého pilotního projektu a šel rovnou do ostrého provozu. To je jeden dotaz. A na koaliční partnery, jaká je politická odpovědnost? Protože vy jste říkali celý srpen, že dáváte panu ministrovi do konce srpna. Teďka máme 10. září, a od té doby já jsem teda neslyšel žádné stanovisko. Mám tomu rozumět, že tedy ten systém od 1. září funguje už jako v pořádku? Je to tak? To by bylo dobré, abyste tady řekli, tak aspoň k tomu mějte odvahu. Od 1. září to funguje perfektně a nic nehrozí. A nebo platí to, že jste říkali a dali jste nůž na krk panu ministrovi, že buď to bude fungovat do 31.8. a nebo by měl odejít z vlády. Tohle se tady zaznělo dokonce i se mnou v pořadu, jste to opakovali xkrát. Teď je 10. září a vy jste to tady dneska celý den promlčeli. To bych měl jako zásadní dotaz. Poslední poznámku, než tady přečtu ten stručný text, který nám přišel. No, mně se hrozně líbí ty výmluvy, ať už o tom mluvil pan ministr, Jakub Michálek to tady hezky popisoval, že on to vlastně jakoby, sice jako nefunguje, ale v zásadě vlastně ten systém jako funguje. Jo? Tak mě to připomnělo tu scénu z Marečku Podejte mi pero, jo? Když se tam sovák ptá toho Famfuly, jak to chodí. A on říká, no chodí to výborně, ale neseje to. No ale to, což je u secího zařízení docela zásadní. Takže ano, ten systém chodí možná, ale nefunguje. Jo, jako nepomáhá to. Není tam ta přidaná hodnota. A teď vám přečtu, protože vy bohužel
Já jsem si všiml, že vy zpochybňujete kritiku podle toho, z jaké strany přichází. To jsem si všiml poslední měsíc. Takže nešlo nevidět, že v momentě, kdy to kritizoval starosta za ANO, nebo úředník z radnice, kde ANO bylo v koalici, tak jste to buď vy, nebo vaši příznivci zpochybňovali. To je za mě, kolegové, nebezpečný precedens. Protože buď teda budeme... Pane místopředsedo, oni mě ruší tamhle stále. Ano, já tomu rozumím. Tak já poprosím na pravé straně po vaší levici, poprosím například pana předsedu klubu KDU ČSL, jestli by byl tak hodný a své diskuze dal do předsálí se svými kolegy, stejně jako ostatní. Moc vás žádám o to, aby kolega Patrik Nacher měl klid pro své vystoupení. Děkuji moc, pokračujte, prosím. Tak děkuji. Takže ještě jednou. Vadí mi zpochybňování kritiky toho systému podle toho, z jaké politické strany je ten dotyčný starosta nebo na jaké radnici pracuje ten úředník. A vy tím startujete nebezpečný precedens, který se vám může vrátit jako bumerang do budoucna. Tak buď té komunální politice věříme, těm starostům, nebo ne, ale není možné, to já jsem na těch sítích zaznamenával dost často, od politiků Pirátů zejména. Vy to kritizujete, no protože tam máte starostu. Nebo ten úředník je z radnice, kde je v koalici ANO. No ale oni to kritizují všichni napříč. A rozumím tomu, a tady to vlastně vidíte v praxi, že to kritizují i koaliční politici, ale tady na mikrofon pak nakonec nejde nikdo. Takže prosím pěkně, tohle to si odpusťme. A já vám tady přečtu ten dopis, část toho dopisu, který nám dneska přišel od platformy pro zdravý stavební zákon. Takže to není od opozice, to je navrub toho, že vy, když něco řekne opozice, tak vy ausgerechnet jste proti tomu. Vážené poslankyně, vážení poslanci, dovolujeme si vás oslovit jménem platformy pro zdravý stavební zákon v souvislosti s nadcházejícím projednáváním současného stavu digitalizace stavebního řízení a územního plánování. Digitalizace měla zjednodušit a zrychlit plánovací a povolovací proces, avšak místo toho způsobila právní nejistotu a organizační chaos. Tento stav zásadně ohrožuje úředníky, tak i veřejné i soukromé stavebníky, investory, projektanty a další skupiny, které se systémem musí pracovat a může negativně dopadnout na českou ekonomiku. Já vynechám ten zbytek toho dopisu, abych nezdržoval, protože vy jste jak malí děti, vy fakt jako neumíte být v klidu chvilku. Tak já vás ještě jednou poprosím o klid, rozumím tady této narážce na předsednictvo poslanecké sněmovny a poprosím hlavně v pravé části ode mě jednacího sálu, aby prosím byl ještě chvilku klid, aby mohl kolega Nacher dokončit svou řeč. Prosím. A dostávám se k poslednímu odstavci, takhle jsem vstřícný k vám, že to zkrátím. Apelujeme na vás proto, abyste vzali v potaz závažnost této situace a podpořili kroky, které povedou ke stabilizaci procesu a odstranění rizik právní nejistoty. Investoři, úředníci a další zainteresované strany nemohou být rukojmími nepřipraveného systému. To neříkáme my, jo, prosím pěkně, to už tady říkají jiní. Je nezbytné hledat řešení, která umožní řádné fungování stavebního řízení i přípravy územních plánů v souladu s novým stavebním zákonem. A tím se dostávám k tomu usnesení, které tady přečetl Robert Králíček. Já doufám, my jsme se dohodli, že to bude hlasovat po bodech, tak jsem zvědavý, jak se k tomu postavíte, ale výsledkem tohoto jednání má být něco pozitivního, má být nějaký signál, má být nějaký signál do společnosti, vy rádi dáváte signály, tak dneska jeden tady odsud vyšlete, že opravdu tohleto vnímáte jako vážně a že se s tím něco budete chtít udělat. My kdybychom se řídili heslem čím hůře, tím lépe, tak bychom vám tady nenabízeli pomocnou ruku už od ledna, nenabízeli bychom vám pomocnou ruku i v tomto usnesení, kde my ji nabízíme. Já to usnesení tady číst znovu nebudu, protože to přečetl zpravodaj Robert Králíček, ale docela by mě zajímalo, jak vy se k tomu postavíte. Takže tolik nějaký sukus toho, co jsem tady chtěl říct a ještě bych opravdu poprosil, jestli aspoň jeden koaliční
ministr, který nebude z pirátské strany nebo poslanec, by se vyjádřil opravdu k tomu, jakým způsobem tedy ta podmínka, že pan ministr to má zprovoznit do 31. srpna, jestli byla naplněna nebo ne. To je úplně jednoduchá otázka, to můžete přece tady vystoupit na mikrofon, ano, ne, to je fakt jako velmi easy, jak vy říkáte. Děkuji za pozornost. Já taktéž děkuji.